Ahoj lidi, já jsem Ronny a jsme tady s těmahle gejoušama, neboli s Mexikem, salámem, osobně mám radši šunku teda, radši. Jo, salám je lepší. Hej, saláme, změň si ten hlas, prosím tě, on má totiž voice changer. To nemůžeš říkat, takhle s ním normálně. Kamu, nikdy jsme to nehráli, takže budeme úplní idioti. Pokud nevíte, co je to GeoGuessr, což si myslím, že víte, tak nám to dá. Teď, mimochodem, teď jsme dali svět a nám to dá prostě hrašná. Random lokaci. Kamu, tady bych si představoval tak pracovat. To tady nemůžu dát. Můžeš. Kamu, tak to může jít cokoliv úplně. Nevím. Fakt nevím. Já dávám... Kdybyste viděli tu moji profilovku, to je tak sexy, jak můj hlas. Aha. To si děláš, prdel. Super, jsem nejblíž. Jsem úplný... To jak může být sakra nějaká... Albánie. Jakože to chvíli, jakože buď jsem dal... To je sexy. Okej. Okay. Ty vole, jaký jo, domeček, tak... tady bydlí Mexo, ty vole. Okej, okay. Jakože už vím stát, jakože, asi. Asi. Já nevím, ale za mě to je Grónsko. Je to Evropa, 100%. Evropa je to 100%. To je Grónsko, ne? Ne, to může být cokoliv. Tady se mění roční období, je to tak. Kamo, ale já nic nevidím. Tady je to tak zahulené. Dobře, no, ty stát jak mám... Jak u Ronnyho doma. To je Florida, já jsem na Florida. Kam taky dám Floridu? Máme. No, jak je stát jasný. Florida. Vy dáte Floridu. Nevím vůbec, kde to a já dám. Okay. Ale jako... Baby! A my jsme blíž podle mě, ne? Nejste. Či... Co? Ne, je asi... Afrika, tady byl Michal. Je. Holy shit, jsme rodná zem. Ty moje č... No, rodní ne. Byl svojí zem. Jsou úplně tupý, ale. To dal na Salvador. Co, nenašel? Grónsko. Co je to za občana, co tu jede na tom bílém skutru? Jo, tady vidíš, že tady byl Mexo před 13 sekundama, to jsem nevěděl. Kamo, jako... No jo. Mexo je se... občan. Ty jsi teplý občan. Já bych to nejhorší video, co vydáme tohleto. Nejlepší video, co vydáš. Ten člověk našel vlajku, to je nebezpečné. Kamo, teoreticky to já nevím, ale buď je to toto, anebo toto tady někde. A teď si nejsem jistý. To je novo povysování, buď je to toto, nebo ne, toto. Ne, ale já nechci říct, aby... Guess, dávám guess. No, jo, baby! Jsem to říkal. Ach jo, to nebylo Grónsko. Yes! Kamu, mi to vyšlo tak málo! To není možné. Jak to, že to nebylo Grónsko? Počkej, Mexo, zařídíme, aby Ronin v editu musel vypípávat všechno, co řekne. Ne, no to už musím aj tak! Hej, počkej, takže... připojte se znovu. OK. Jak svině. Ty vole, BV. Co to asi bude? Vlajka, lol. Já vážně nevím. Taky nevím. Není to náhodou Chorvatsko. Kam co vám trvá? Jak jsi zdal Ukrajinu, že? Ne, já nejsem idiot. Tak určitě, já... Vím jakou má Ukrajina vlajku. Tam byly vlajky, jenže kam to nemusí být vůbec Ukrajina, tak Ukrajina vůbec nevypadá. No však říkám, že vím, jako má Ukrajina vlajku, takže jsem nedal Ukrajinu. Ty znaš, že to je jako vlajku nebo něco? Ne, vole, já to vím. No já jsem si myslel, že je to buď Irsko nebo Velká Británie, jako to bylo jasné, že to je... Kur... A proč by to bylo Rumunsko? Jo... Teď budeš vypípávat. Sápeček vážně vaří. Kámo, to... Aha, tak země asi jasná. Jaká, vole? Podle jazyku to tam máš. Já ten jazyk neznám.
No jako já... Jsi učil rusky. Já bych byl rád, kdybych ten jazyk neznal, protože já vůbec ho neumím. Ty máš rád jejich vůdce akorát, tak jsi to začal učit, víš? Ne. Že, Roninku? Co vám tak trvá, vole? Ty jsi to gesnul, jako. Co si víš? No, ty jako víš co město? Ti trvá, Ronalde? Ty jako víš město? Nevím, jebu město, já jsem stát. No, tak stát to je jasné, jako stát, co to je. Kingdom. To je Irsko. Kamu, já jsem chtěl dát Mnichov. Všichni co? Mi to, že mě to... Baby, jak to, že jsem poslední? Kamu, počkej, počkej, co to je? Kamu, mě to zapomněl nějaké Google mapy? Jo, dobré. Kamu, Ronald já chtěl... podvádí. Já jsem chtěl dát Mnichov. Já jsem ho tam měl mysli vyznačený. Okay. Je lesíček. Co to asi zase bude? Murhitenda. What the fuck? Ta zem, to můžou být třeba tři země reálně, mám vytiple. Já myslím, že jsem to dal skvěle. Prosím, tady byla nějaká cedule. Ty vole, ne, já to nestíhám. No, to bude toto. Tyry. Yes, kamu, yes! Jo, jo, kamu, baby. Kdybych to nenašel, tak já bych to nedal. Kdybych to nebyla, kamu, yes! Proč jsi dal sakra nějaký kazal? Kamu, na poslední chvíli jsem tam viděl bulharskou vlajku a evropské, a Evropská unie. Proč jsi dal Kazachstán, saláme? Ještě... Aj, kamu, já vím. Vím. Akorát musím ještě najít přesně město. Počítaj se jde toto, takže by to teoreticky mohlo být někde tady. Já to dám mezi tady tyhle toto. Tam jsem, kamu, já vím co to je, a. Yes! Bude to vypadá dost evropsky, reálně. Dobře, už beru zpět. To je pěk. Pohnu. Co toto? Okej. Okay. Jako počkej. Možná mám zemi, kao. Pokud je to dobrá vlajka, tak by mohlo mít zemi teoreticky, ale jako ta počkej. Zemi... Počkej. Prosím, kámo, prosím. Tam byla ta vlajka. Bum. Kámo, yes! Yes! Kámo, podle té vlajky jsem to nadal hlavního města! Takže doufám, že se vám video líbilo. Mimochodem GeoGuessr budeme teď asi natáčet tak cca měsíc, nevím kolik epizod vyjde. A myslím si, že víc než tři asi vyjdou. Že ty nás to celkem dost baví. Máme to zaplacené na měsíc, takže uvidíme. A doufám, že se vám líbilo video a čau.